A opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry The Final Station. Konečně jsme dorazili do další stanice. A tady nás čeká. Konečně je náklad v bezpečí, ano. A přece, že už nemáme čas. Já a David jsme poslední naživu. No, sotva seš naživu, čeče. A David chtěl hledat nějaký zásoby a ví, jaký je kód. To je skvělý, takže to je jiný týpek tady z těch dvou, který ví, jaký je kód na vlak, aby mohli jet, tak jde pryč do města plného nějakých potvor hledat zásoby. A neřekne to tomuhle. To je super, hele. To je paráda. Musíš ho najít, jo? No to jsem pochopil. A zatímco budeš hledat, já vyložím náklad. Jo, a u mě v kanceláři nahoře je skřínka se zbraněma. Hodně štěstí. A díky, kámo, co je tohle s tom? Nechoď do metra. OK, předpokládám, že půjdeme do metra. A skřínka, brkovice. Nice. Paráda, OK. Peníze, náboje. No, máme brkovnici. Já ale nevím, jako brkovnice, jak udělá paseku. Tabulátorem myslím, že můžeme přepínat. Ano, 20 na náboju, to je krásný. Tady je metro, počkej, a ono jde jít dál. OK, nejde jít dál, takže musíme do metra. Skvělé. M jako metro. Není metro jakože evropský pojmenování, nebo... OK, to vypadá hrozně tady. Prášky, nějaký mince, mrtvola, jasně, proč ne. OK. Tak jo, ještě rád se vás pozdal, jdeme. Sí, kráso. Ty skákají, oni umí skákat na ty schody, to je hnus. Já vás asi zmasakruju pestíčkama, protože já jsem zraněný, doprčíce, okej. Okay. Au, okej. Okay. Počkej, to mě zranili zase moc, to já úplně zase jako nechci být tak zraněný. Protože já nemůžu mířit pod sebe, oni musí být dál. Nemůžeme na ně. Někoho jsem zabil, okej, výborně. To jsem taky zabil, paráda. To jsem nezabil. Jsem vyplýtval munici. To bych se chtěl zabít tohle šmejda rychlýho. Výborně. Ještě jeden tam je. Ty kulky jdou skrz ně. To je docela pozitivní zpráva. Au. Dobrý. No tyhle bychom mohli... ...masakrovat. Čtyři náboje, prčic. Zmasakrovat ručně, tak jo. Mrtvola, okej. Počkej, cože? Petře, je to pravda a zadržíš informace ohledně osoby, jak neznáme, která přišla přes hranice té první návštěvy. Budu na tebe čekat v metru ve 14.15. Víš, kdo to je? OK, nevím, ale dobře. Ale taky nejsem Petr, takže možná proto nevím. Nějaká záhadná osoba přišla hranice při první návštěvě. Zajímavé. Nějaký pacient jako nula, nebo, hele, tady jde tak jít. Pacient nula, či co? Je to možný. OK. Fuck, sick. Prčic. Baterka. OK. Ty vole, s jakýma dveřma. Je tady nějaký nebezpečí. Jo. Aha, to mám asi... OK, použijeme. Tak, přebijeme. Uh!
Jak to, že tohle... OK, některý náboje jdou skrz a zranějou, některý ne. Zrada. Potřebuji náboje. Náboje, máte náboje tady někdo? Ne, nemáte náboje, OK. To je pistol ammo, výborně. Ale... Jo, počítaj. Toto je T12. Poslal jsem nahoru, nebo zvedl jsem... Poslal jsem nahoru výtah před... před tím, než jsem odešel. Budou zde neplánované výlevy asi ze severní tepny. Mluví asi o té kanalizaci nebo co ráno. Už mě nebaví každý ráno, každý... Nebo pokaždé čistí ten výtah. Okay. Tu židli nemůžu zjít, já si myslím, že budu moct zjít tu židli, abych mohl. Stav only, okay. Já jsem stav, ale ne teda z vlaku stav. To bylo možná zbytečný, ale možná určitě zbytečný, ale co se dá dělat, stalo se. Peněz 24, krásný, by mě zajímalo, kdy jako použiju ty peníze taky. Prázdný, to je super. To je zamknutý. Café LTD, ok. Tady by mohly být, jako určitě by ta hra asi blízko nabídne použití těch peněz, protože to už by bylo dlouho takový, jakože jo, vlastně to musíme zastřelit asi, že jo. Tak. Vás šmejdy asi budu se taky zastřelit, ale jak to teďka uděláme? Já potřebuji počkat, až odejdete taky kam dál. A budete dostatečně daleko, až po mě poběžíte. Hlavně, aby tenhle byl dál, ten opancéřovaný, protože když bude před váma, tak já budu střelit do něj, což nechci, že? Samozřejmě. Tak, aspoň takhle. A teď můžete jít zase po svých, ale já tady jdu, já už tady nejsem, Šmejdi, já to jen nenachytám, okej. Cípni hejzle. Některý ty headshoty jdou úplně snadno. A některý prostě ne a ne. Mávl tou... Co to je? To už je podruhý tohle, co to vidím. To musí být nějaký, jak bomba nějaká, nebo něco takového. What the fuck? Peníze. Mám 4 náboje. A 2 náboje do brokovnice. OK. Stále mám 4 náboje, 2 náboje do brokovnice. Tudy ven, ale tudy to nejde ven. Jo, ta hra taky ukazuje. Nahoru, doleva, nahoru, doleva. Okay. Cigarety. Tady bude někdo, tyjo. Tady se vsadím, že... Yes. To je jasný. Náboje. Pistol. Pistol. Shotgun. Proč mi ta hra dává jako ty, proč mi dává střelný prach? Tohle půjde snadno jako zabít tady. Tohle je jednoduchý. Ze spoda, no problém. No problém, boss. Tyhle dva musí jít do háje, takhle. Uděláme takhle a uděláme double kill. Sice dvouma nábojema, ale... tady byla bedna, okej, okay, fuck. Tak nic. Tady byly dokonce 3 bedny. Jesus. Okej, bedny se budou hodit ještě.
Dobrá. Televize zničeny. Tady už nikdo není? Okej. Okay. Dveře. To víš, že tady někdo je. To víš, že tady se někdo schovává. Okej, okay. Nikdo. Nikdo živej. Výborně. Co to je? Pouta. Pouta. A můžu si tady někde něco koupit za peníze? Mám spoustu peněz, hoši. Ne? No, mě tady ani nemůžu nic jako vylutovat. Tady není prostě nic. Bych mohl lutovat. Vezmeme si ještě televizi sebou. Vezmeme si sebou televizi. Myslím, že tam je achievement zabít ptáka. Ježíš, já jsem vůl. Ne! Blbnu, ty vole. Panika. Panikařím, mačkám všechny tlačítka na zároveň. OK, máme televizi. Máme tady. OK, nevadí. Musíme ho majznout a pak střelit. U něj televizi nepoužijeme. Tak. Sice jeden náboj navíc, ale se dá dělat. Dobrá, tady je to teda zamknutý. OK. Ten vybuchující je fajn, ale... Tam asi nedostřelí, co? Jenže on šel za tím pancéřovaným, takže to byla smůla. Když ho teďka zmasakruju pěstičkama, tak bouchne. Počkej, on bouchne? On bouchne, on je to časovaná bomba, já myslím, že ho musím zabít, aby bouchnul. OK, to je změna, to je super. Kytara. OK, založíme jazzovou post-apo kapelu. Tebe zmasakrujem pěstičkama. Tak, co to je? Je to Peter? Není to Peter, ale má náboje, super. Díky. A má lékárničku. Jak jsme na tom vůbec? 3 lékárničky a 2 jídla. Na to, že jsme prošli celou obrovskou jídelnou, tak tady není nikde kolem žádný jídlo. Knihy. Okay, dobrá. Obchod. Spoustu peněz. Ale co s nima dělám? Tady je další jak kdyby bomba. Uj. Okej. Okay. Jo, to mu stačily 2 zásahy, protože už byl trefený pistolí. Některý náboje jdou skrz, když přijde, některý ne. Okej, okay, lednička. Vítejte do rezortu Klid a mír. Patronům jsou podávány 3 jídla. Na zotavení, aktivity pro zotavení, procedury začínají v 8, večeře se podává v 9 a příbory nejsou součástí, okay. Nejsou dodávány. Prosím, vyberejte se opuštění budovy rezortu bez upozornění zaměstnanců, administrativa, ok, cool, hezký, zajímavý, co to je, nějaký resort tohle, jo? Ledničku. Co to tam je vevnitř? Viděl jsem, že je něco špatně s tímhle domem, nikdo mi nevěřil, minulý týden přišli pro Matthew Billowa a včera přišli pro to chlápka nahoře. Slyšel jsem mi přijít? Já jsem další na řadě, určitě, bez pochyb. Patně s touto budovou, what the fuck, což je? Co se děje? Okay. Jo, to jsme četli, tohle to. Lednička. Whisky. Whisky v ledničce. Zajímavý způsob.
Hlášení 403. Vzorek je zajištěn, imobilizován, umístěn ve skladu. Uklidte místnost, vyměníte povlečení, nový obyvatel za 3 dny. OK. What the fuck, co jste dělal? Jste dělali nějaký pokusy, ne? Jesus. No. Jsem se snažil vyšplhat nahoru. To byl blbý nápad. Počkej, kde já jsem? Já jsem teprve tady? Oh no. Tak rychle. Zas tak rychle ne. Jesus. Jsem zapomněl, že jsou tady. Tady toho moc nebylo, co? No, tady byly jenom ty papíry. A až nahoře bylo něco. Tady. Whiska 15, předtím byla 14. Předtím byla 14 dolarů, teď je 15. Dobrá, no ale jak to uděláme? Počkej, to by šlo udělat teoreticky jinak. Jde to udělat takhle? Počkej, mě to zranilo? What? Takovou vzdálenost? To není fér. Už jsme jistě u konce. Už tady jistě více... Nepřátel nebude. Pomoc. Ten může skákat, to není fér. Ah, výborně, double kill. Snadno jsem to zvládl. Pistole. Yes, pistole. Co to je tohle? To je jak bomby, to je jak kanistery. Jo, že tohle je nějaký průduch, se kterého se vypouští jakýby nějaký plyn nebo něco. A ono to syčí i. Jo, a ty vole, si děláte srandu, ne hoši. Si děláte srandu ze mě. Ty fogo. Dobrý, 3 náboje. Shotgun náboje. Guardian keychain, what? Počkej, Guardian keychain, Guardian. Tady nějaký Guardian, přece o tom se bavili minule, že jo? Něco je divně v domě, vedle mě, něco tam divného. Slyšel jsem minulý týden křik. Ale už je mi to jedno, snil jsem o těch symbolech. Ten starý muž mi říkal o kanionu v horách na západě. Myslí si, že začnou odtamtud. Pokud potřebuju, jestli tomu tak je, potřebuji tam být, když otevřou průchod. Nedostanu se tam nebo z jihu, vezmu zkratku přes Metropoli X. Konspirační teorie. Mexican standoff. Hele! Stůjte! Jste z vlaku? Mám úplně teďka blbej pocit mačkat levý tlačítko, protože se uklík moje mrtvej. Ach jo. Dobrá, omlouvám se. Máme 2, 3 tady. Musíte je vzít. Vy jste 4, ne? Nejdu. Mám tu nevyřízený biznis. OK. Jo, a já si mám vybrat, koho vezmu, jo? Ne, nemám náboje. Starej se o sebe, OK. Nedělej si srandu, jsem mrtvá tíha. Ostatní potřebují víc. Díky bohu. OK, zkusím to. Vlak? OK, čekám tam na tebe. Dobrá, a ostatní, čau. Rip. Medkit, 5 lékárniček, 4 jídla. Ha, kód, skvěle. David Roland, 7425. OK, 7425, tady klíč, tady to odemkneme,
Tady odemkneme tohle. Pryč, jdeme pryč, jdeme pryč, tohle je, nechoď do metra, no. Kéž by mi to někdo poradil na začátku. 7, 4, 2, 5. Trada, ok, dobrá. Home safe achievement, wow, jsme tady získali nějaký, počkej, co se tady děje, tohle bude tady zůstává, ty jsi hrdina. Home safe, get through the metro station without using a medkit. Já můžu používat medkit? Jak můžu používat medkit? OK, nevím. Každopádně pro tohle video je to všechno. Moc děkuji za pozornost, když jste sledovali tohle video ze hry The Final Station. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.